Jak jsem v minulém videu zmiňoval, ten nejdůležitější, aspoň do budoucna pro nás, bude největší společný dělitel. A teďka si ukážeme, jak ho najít co nejrychleji. Takže jedna cesta je vypsat si společné dělitele, respektive najít všechny dělitele u obou čísel, vypsat si ty společné a určit ten největší. To je ta cesta, která by nás asi napadla jako první. A teď si ukážeme, jak přímo hledat jen ten největší a nebudeme hledat všechny, což nám ušetří spoustu času. No a tady máme čtyři příklady, na kterých si to konkrétně ukážeme. Tady máme vždycky dvojice čísel a na konci si ukážeme, jak postupovat pro tu trojici. Tak začneme s touto dvojicí. Čísla 36 a 60. To první, co budeme muset najít, je prvočíselný rozklad. Takže zase vypíšeme si pár prvočísel. 2, 3, 5, 7, 11, to bude stačit. A aspoň pro připomenutí je dobré si to opakovat. A teďka budeme testovat to dělení prvočíslem. Takže si řeknu 36 děleno dvěma, to je nejmenší prvočíslo. Je 36 dělitelná dvěma? Ano je, protože končí dvojkou. Takže jdu dělit dvojkou a vyjde mi 18. Je 18 dělitelná dvojkou? Určitě je, protože končí osmičkou. Takže jdu znovu dělit dvojkou a jako výsledek budu mít 9. Devítka už není dělitelná dvojkou, přecházím na další prvočíslo, což je trojka. Je devítka dělitelná trojkou? Určitě je. Takže budu dělit trojkou, výsledek je 3. Je trojka dělitelná trojkou? Určitě je. A výsledek je 1. A tady můžu proškrtnout. A toto je náš prvočíselný rozklad. No a podobně to udělám s číslem 60. Takže číslo 60 chci zase rozložit. Na součin prvočísel, takže dělím dvojkou. Je 60 dělitelná dvojkou? Určitě ano, protože končí nulou. Takže dělím dvojkou, výsledkem je 30. Je 30 dělitelná dvojkou? Určitě ano, protože končí nulou. Takže jdu zase dělit dvojkou, dostanu 15. Je 15 dělitelná dvojkou? Není, takže přecházím na trojku jako další prvočíslo. Je 15 dělitelná trojkou? Určitě je. Takže dodělit trojkou a výsledek je 5. Pět. Je pětka dělitelná trojkou? To není. Přecházím na další, což je pětka. Je pětka dělitelná pětkou? To určitě je. To je celkem zřejmé. Takže dodělit pětkou, výsledek je jednička a zase proškrtává. No a co my teďka uděláme, je, že si vypíšeme pod sebe ty prvočíselné rozklady. Takže vezmu číslo 36. Vím, že můžu napsat jako 2x2x3x3. 3. Takže 2x2x3x3. No a číslo 60 můžu napsat jako 2x2x3x5. No a když mám takhle pod sebou ty prvočíselné rozklady obou čísel, tak hledám společné dvojice. Tedy hledám dvojice čísel, které se vyskytují v obou těch rozkladech zároveň. A ty si pospojují dohromady. Takže když si všimnete, například ty první dvě dvojky jsou v obou rozkladech. Takže to je první dvojice, kterou spojím. A teďka žádnou z těchto dvojek už nemůžu spojit, musím přejít na ty další. A zase tato dvojice je společná, takže ji spojím, to je další společná dvojice. Stejně tak i trojky jsou společné, takže mám další dvojici společných prvočísel. No a žádná další společná dvojice neexistuje, protože zde mi zůstala trojka a já ji nemám žádnou zbývající trojku u toho druhého čísla, se kterou bych ji spojil. No a podobně ta pětka. Tu pětku zase nemám s čím spojit, nemám žádnou dvojici, do které bych ji zapojil, no a tím pádem nemám co spojovat dál. A náš největší společný dělitel, což píšeme jako velké D, a teďka zapíšeme ta čísla, pro které to počítám, budou ty společné dvojice. Ale v té dvojici vždycky vypíšu to číslo jenom jednou. Takže. Měli jsme společné dvojky, takže opíšu jednu dvojku, další společné dvojky, takže zase opíšu jednu dvojku, a další společné trojky, takže opíšu jednu trojku. No a to bude náš výsledek: 2x2 2 je 4x3 je 12. Takže největší společný dělitel je číslo 12. Skutečně můžete si všimnout, Dvanáctka dělí obě čísla, no a to, že je to největší, my buď to budete důvěřovat, anebo si to oskoušíte tím hledáním, tak jak jsme si ukazovali v tom minulém videu. Ale tohle bude ta nejrychlejší cesta pro nás. Určit prvočíselné rozklady, společné dvojice a pak z té společné dvojice vždycky vypsat jedno to číslo, no a výsledný součin bude náš největší společný dělitel. No a o to stejné se chceme pokusit teďka v tom dalším případě. Takže čísla 200 a 300. Takže zase jdeme hledat prvočíselný rozklad. Takže číslo 200. Tak první číslo, na které se zeptám, první prvočíslo je dvojka. Je dvoustovka dělitelná dvojkou? Určitě je, protože končí nulou. A když vydělím dvoustovku dvojkou, výsledkem je stovka. Je stovka znovu dělitelná dvojkou? Určitě je, protože končí nulou. No a když provedu ten výpočet dostanu 50, je 50 dělitelná dvojkou, určitě je, protože končí nulou, znovu, takže jdu dělit dvojkou, výjdeme 25, je 25 dělitelná dvojkou, není, protože končí pětkou. Tak přecházím na trojku, je 25 dělitelná trojkou, Určitě není, protože 25 sečtu 2 a 5 to je 7, ciferný součet není dělitelný trojkou, takže ani celé číslo není dělitelné trojkou. Takže přecházím na pětku. Je 25 dělitelná pětkou? Je, protože končí pětkou. Takže dělím pětkou, výjde mi 5. No a zase je pětka dělitelná pětkou? Určitě je, výjde mi 1. No a tím pádem končím ten rozklad. A to stejné uděláme s číslem 330. Takže 330. Je 330 dělitelná dvojkou? Určitě je, protože končí nulou. Výsledek je 165. To buď to zvládnete spočítat z hlavy, anebo si to můžete spočítat bokem pod sebe. To věřím, že by bylo celkem snadné pro vás všechny. Takže jdu pokračovat dál. Je 165 dělitelné dvojkou? Tak dvojkou dělitelné není, protože končí pětkou. Jelikož končí pětkou, tak. Není dělitelné dvojkou, přecházím na další, to je trojka. Je 165 dělitelné trojkou, tak provedu ciferný součet. 1 plus 6 je 7, plus 5 je 12. Dvanáctka je dělitelná trojkou, takže i celé číslo bude dělitelné trojkou. No a teďka, ať to aspoň ukážu na jednom případě, tak teďka si to prostě spočítáme pod sebe. Takže když si zde oddělím, abych měl prostor, tak 165 vydělíme trojkou. Když to nezvládnete z hlavy, tak to dáme pod sebe. Takže musím zaškrtnout 16, 16 děleno 3 je 5, 5 x 3 je 15 a kolik je 16 a 1, takže zbytek máme 1, opíšu 5, 15 děleno 3 je zase 5 a 5 x 3 je 15 a kolik je 15 a 0. Takže vidíme, že výsledek je 55. Takže tohle by byl způsob, jak to zjistit, Nejprve testnete tu dělitelnost, tu poznáte rychle a když pak chcete ten výsledek a čísla jsou vyšší, tak si to napište pod sebe a tím ten správný výsledek určíte. Takže znovu se zeptám na trojku. Je 55 dělitelná trojkou? Není, protože 5 plus 5 jako ciferný součet je 10 a desítka dělitelná trojkou není. Takže přechází na další prvočíslo, což je pětka. Je pětka, nebo spíš je 55 dělitelná pětkou? Je, protože pětkou končí. Takže jdu dělit pětkou, no a 55 děleno pěti je 11, což zase buď to dáte z hlavy, nebo si to napíšete pod sebe. 11 je tečka dělitelná pětkou? Není, protože končí jedničkou. Podobně snadné vidět, že 11 není dělitelná ani sedmičkou, je dělitelná pouze jedenáctkou, takže když ji vydělím jedenáctkou, výjde mi jedna a tím ten rozklad končí. Takže si vypíšeme ty prvočíselné rozklady pod sebe, u dvoustovky je to 2 krát 2 krát 2 krát 5 x 5 a u 330 je to 2 krát 3 x 5 krát 11. No a jdeme zase spojovat ty společné dvojice, což je Mají společné dvojky, třeba spojím tyhle dvě dvojky, nebo můžu tyhle dvě, nebo můžu tyhle dvě, to je na nás. Prostě potřebuju dvojku z jednoho rozkladu a dvojku z druhého rozkladu. No a žádné tady další dvě dvojky nemají kamaráda v tom dalším prvočíselném rozkladu. Takže ty zbylé dvojky už nemám s čím spojit. Už jenom vidím, že mají společné pětky. Takže tyhle pětky mají jako další dvojici, no a nic dalšího společného už nemá. Takže v tomhle případě končím, mám všechny společné dvojce a vypíšu, že největší společný dělitel čísel 200 a 330 je společné dvojky, takže zástupce je 2 a mají společné pětky, takže zástupce je 5 tím pádem 2 x 5 je 10. A náš největší společný dělitel je číslo 10. Tak, jdeme postupovat dál. Zde mám číslo 55, takže zase potřebuju prvočíselný rozklad. U čísla 55, když si všimnete, když budete bystří, už jsme to potkali zde, ale otestujeme to spolu úplně od začátku. Je 55 dělitelná dvojkou? Není, protože končí pětkou, což je liché číslo. Je 55 dělitelná trojkou? Není, protože 5 plus 5 jako ciferný součet je 10 a to dělitelné trojkou není, takže ani celé číslo není dělitelné trojkou. Jdeme na další prvočíslo, což je 5. Je 55 dělitelná pětkou? Určitě je a výsledek je 11. No a 11 není dělitelná znovu pětkou, ani sedmičkou je dělitelná pouze 11. Výjde mi 1 a mám hotovo. No a podobně to udělám i pro číslo 63. Když vezmu číslo 63, tak 63 je dělitelná dvojkou, není, protože končí trojkou, což je liché číslo. Je 63 dělitelné trojkou, no ciferný součet 6 plus 3 je 9, to je dělitelné trojkou, takže i celé číslo bude dělitelné trojkou. Teď si to buď to napíšete pod sebe a spočítáte, já vidím, že je to číslo 21 jako výsledek. Znovu se ptám, je 21 dělitelná trojkou? Ano je, protože ciferný součet je 2 plus 1, což je 3, to je dělitelné trojkou. 21 děleno třema je 7, je sedmička dělitelná trojkou, to určitě není. Není ani pětkou, což je další prvočíslo, je pouze tou sedmičkou, výsledek je 1 a proškrtává. No a vidím tedy, že prvočíselný rozklad čísel 55, čísla 55 je 5 x 11 a prvočíselný rozklad čísla 63 je 3 x 3. 7. No a když se teďka podíváte, tak já nemám žádnou společnou dvojici. Já nemám pětku, s čím bych spojil ani jedenáctku, ani doletu tu trojku, ani tu sedmičku. A když se stane tohle, že nemáme žádnou společnou dvojici, tak stále největšího společného dělitele budeme mít, ale jako výsledek bude jenom číslo jedna. Protože víme, že vždycky každé Každé, každá dvě přirozená čísla, nebo tři, libovolný počet, mají společného dělitele a to jedničku. A jelikož tady nemáme žádné společné dvojice prvočísel v tom rozkladu, tak jednička je zároveň i ten největší a jediný společný pro tato dvě čísla. Takže vždycky, pokud nemáme žádné společné dvojice, vypíšeme, že ten největší společný dělitel je číslo jedna. No a nakonec si ukážeme, jak. Utvořit největšího společného dělitele pro tři čísla. Postup bude stále stejný. Nejprve určím prvočíselné rozklady. Začnu s číslem 42. Je 42 dělitelná dvojkou je. Protože dvojkou i končí, což je sudé číslo. Výsledkem je 21 je 21 dělitelná dvojkou, to už není. E, jelikož není, tak e, přecházím na další prvočíslo, což je trojka. Je 21 dělitelná trojkou, tak 2 plus 1 je 3, to je dělitelné trojkou, takže jdu dělit trojkou a výsledek bude 7. Je sedmička dělitelná trojkou, to není pětkou, což je následující prvo číslo také ne, sedmičkou už ano, takže dělím sedmičkou, výjdem 1 a tím končím ten rozklad. Takže jdu na číslo 70. 70 je dělitelná dvojkou, ano, je, protože končí nulou. Buďto si to spočítáte pod sebe, já vidím, že to je 35 jako výsledek. Je 35 dělitelná dvojkou, není, protože končí pětkou. Tak je dělitelná trojkou, což je následující prvočíslo. No, ciferný součet je 3 plus 5, což je 8, to není dělitelné trojkou, takže ani celé číslo není dělitelné trojkou, takže přecházím na pětku. 35 je dělitelná pětkou. Protože pětkou končí, výsledek je sedm. No a sedmička je dělitelná pětkou, není, přecházím na sedmičku, tou už dělitelná je a výsledek je jedna. A máme hotovo. Když končím jedničkou, tak končím úplně. No a poslední číslo je 110. Zase potřebujeme prvočíselný rozklad. 110 je dělitelná dvojkou. Takže jdu dělit dvojkou, buď to si to napíšete pod sebe, nebo to zvládnete přímo z hlavy. Já to zvládnu z hlavy, dostaneme 55. 55 je dělitelná, dvojkou to není, trojkou také ne, ciferný jsou je 10, pětkou už ano. A když dělím pětkou, tak jako výsledek dostanu číslo 11. No a 11ka není dělitelná ani znovu pětkou, ani sedmičkou, je až jedenáctkou, výsledek je jedna a tím končím. Teďka si dám ty prvočíselné rozklady pod sebe, takže 42 mohu napsat jako 2 x 3 x 7, takže 2 x 3 x 7. Číslo 70 můžu napsat jako 2 x 5 x 7, 2 krát 5 x 7. A číslo 110, 110 můžu napsat jako 2 x 5 x 11. No a teďka, když chci spočítat ten největší společný dělitel pro tři čísla, hledám společné trojice. Takže já hledám čísla, která se vyskytují ve všech těch třech rozkladech najednou. Takže třeba ve 42 mám dvojku, dvojku mám i v 70 a tu mám i ve 110, takže si to takhle spojím, jakože mám společnou trojici. No a teďka přecházím na trojku. Trojku tu už nemám u té sedmdesátky, dokonce ani u té sto desítky, takže trojka žádné kámoši, kámoši do trojice nemá. No a sedmička. Sedmička má kamaráda u té sedmdesátky, ale už není u té sto desítky. Takže znovu ani sedmička není, žádná nebo není v žádné společné trojici. Tím pádem jediná společná trojice, tedy jediná hodnota, která je ve všech těch prvočíselných rozkladech, je dvojka. No, a tím pádem, když teďka chci určit největšího společného dělitele, tak vypíšu zase ta čísla, pro které to počítám. No, a v tomhle případě mají jedinou společnou hodnotu, a to je číslo 2. Takže teďka nehledám společné dvojce. Není to tak, že bych třeba spojil pětky a pak spojil sedmičky a ty zahrnul. Musí to být vždycky číslo, které je ve všech těch rozkladech. Takže v tomhle případě. Je to jenom číslo 2 a tím pádem i největší společný dělitel je číslo 2. Takže tohle díky tomu prvočíselnému rozkladu je pro nás ten nejrychlejší způsob, jak najít největšího společného dělitele nějakých přirozených čísel, ať už dvou nebo tří.